Budova šlechtů je dneska muzeum. Zachránilo se něco z té původní manufaktury? Bohužel zachránilo se toho velmi málo, ale zachovala se například sušírna pláten, která je v půdních prostorách. Díky tomu, že v době, kdy tady byli nájemníci od 50. let, tak se ztratili klíče a prostě nikdo sem neměl přístup, to znamená, že se to díky tomu zachránilo. Kromě této sušírny pláten, kde se nyní nacházíme, tak zde také byla barvírna pláten. Dole ve vstupní hale v Mauthausu se plátna vykupovaly, třídili, nosili, vynášeli sem do čtvrtého podlaží až na půdu a zde ve velkých kádích, kde byla barva, tak se plátna obarvovaly. Překvapuje mě, že teda barvírna byla nahoře. No tak měli to takto šlechtové vymyšleno a bylo to také asi i z toho důvodu, aby nebylo daleko do sušírny pláten, která se ještě v unikátní podobě dochovala do dnešních dnů. A princip byl takový, že mezi těmito šprinclemi se plátna protahovala a pak po usušení se navíjela na takové velké vály a odsud se expedovali do tehdejšího celého rakouského mocnářství. V podstatě to, co tady vidíte, tak to je poslední zbyteček z té původní proslulé šlechtovy textilní manufaktury, která vznikla již ve 20. letech předminulého 19. století a máme zde i ukázky různých textilních nářadí, které využívali jednak jak v té samotné textilní manufaktuře, tak i roztroušení tkalci zde v okolí našeho města. Třeba ten